Vedení některých děčínských mateřských a základních škol se v dohledné době může, ale nemusí změnit. Rada města Děčína totiž vyhlásila výběrová řízení na obsazení místa ředitele či ředitelky některých svých příspěvkových organizací. Děje se tak proto, že novela školského zákona upravuje délku funkčního období této vedoucí pozice, a to na 6 let. Z tohoto zákona také vyplývá, že řediteli, který svou funkci k lednu letošního roku zastával nepřetržitě více než těch 6 let, buď končí pracovní poměr na daném pracovišti 31. července 2012, nebo se musí přihlásit do konkurzu, kde má šanci svou pozici obhájit. Vychází z potřeby zvýšit motivaci ředitelů a vedoucích, teda příspěvkových organizací ve školství, tak, aby byla možnost právě po 6 letech nějakým způsobem revidovat to rozhodnutí, nabídnout možná šanci někomu lepšímu, schopnějšímu, případně nechat stávající ředitele, aby potvrdili svou funkci a svoje schopnosti, možnosti, svoje vize, tak abychom mohli pokračovat na dalších 6 let dál. V Děčíně se toto opatření dotýká konkrétně mateřských škol Rígrova, Liliová a Klostermanova, základních škol Kosmonautů, Vojanova, Máchovo náměstí, Míru, Na Stráni a Kamenická a také Domu dětí a mládeže na Teplické ulici. Zájemci, kteří se chtějí zúčastnit výběrového řízení na ředitele jmenovaných zařízení, mohou přihlášky zasílat do 10. dubna 2012 na adresu magistrátu.